Dámy a pánové, přátelé, vítám vás tady opět u dalšího dílu z hry Rainbow Six Siege, ale u Legacy. U eventu Legacy opět po druhé. A dneska jsme opět tady na mapě Letadlo. Já doufám, že si vybereme například i Horskou boudu nebo Doom, protože tam jsou taky nové mapy. A já bych si rád zahrál právě i ty staré, takže snad se nám zadaří. Mám tady u sebe teďka svůj tým, který se trošku tady namnožil u tady tohle vchodu, tady těch dveří, takže já doufám, že nás všechny nepobíjí najednou. To by nebylo zrovna moudré v téhle chvíli. Ale s Thatcherem si myslím, že se mi celkem teďka bude dařit. A zapomněl, když na to teď koukám, na tu jeho zbraň, tak jsem se zapomněl vzít jeho tolik kvalitní skin. Jeho naprosto kvalitní, fuj. Takové humusáctví tady fakt nepotřebuju. Doufám, že po nás tady nehodí další bombu plynovou. Nerad bych se tady nadýchal dalších odporných látek. Kryju to tady, nebojte hoši, kryju to. Mělo by to být teďka v pohodě, výborně. Já to ještě vykryju tady, v těchto místech, aha, tak nevykryju nic, protože jsem dostal zásah stejně jako Blitz, ale povedlo se. Povedlo se nám získat první kolo, což teda je asi skoro zázrak. Vidím, že Eška má Black Eyes, gratuluju, výborný skin pro tuhle zbraň a respektive pro všechny zbraně. Je to takový univerzální, prostě fakt nádherná barvička. Přesouváme se teďka na obranu. Když si řekla, že Eška se bude chlubit se svým skinem, tak jsem si řekl, že udělám to samé, protože jsem si vzal Ruka a jeho P90. Jakože mohl jsem si klidně vzít i MP5, protože na ní mám taky Black Eyes, ale řekl jsem si, že teďka budu chvíličku hrát zase s něčím, co má o trošku větší kadenci. A myslím si, že P90 je to krásným příkladem. Takže dáme semka štít samozřejmě. Tady bych to úplně nereinforcoval, protože přece jenom, když se tam budu potřebovat potom dostat, tak by bylo dobré si nechat tady průchod. Ale koukám, že asi nikdo z nás teďka nemá brokovnici. Možná puls, možná bandita, možná taky nikdo. Já jenom tak nakouknu pro jistotku, jestli náhodou tady někdo nepoběží a ono asi. Jo, tak vidíme, právě teďka jsme svědky chůze pana Montáňeho. Pana Montáňa, a je, takže Glass naštěstí se netrefil, jinak bych to měl teďka už v téhle chvíli spočítaný, opravdu. Možná tam vypálím aspoň kousek, když to bylo celé mimo teďka, kousek zásobníků, ale to se mi jaksi moc nepovedlo v téhle chvíli. Montáň tam na mě čeká, Montáň tam sleduje okolí, jestli náhodou nemůže poradit svým nepřátelům, teda svým přátelům, pro nás jsou to vlastně nepřátelé, že? A já mám poštítu teďka v téhle chvíli, no. To je krásné, to je opravdu 10 z 10, líp jsem si to přát už nemohl, dokud tam healuje, já zatím healnout nepotřebuju, takže je to v pořádku. Přece jenom při 2,80 HPčkách ještě není potřeba úplně healovat. Akorát teďka Montáň udělal chybu, která sice mu nebyla osudovou, nebyla mu osudným v téhle chvíli. Ale tak či tak to má spočítané od našeho týmu. Teda pěkný masakr to byl, viděli jste to, teda. Všude se válí těla, všude krev, dobrý masakr. No, Dokova brokovnice nás v téhle chvíli krásně podržela. Jak na to tak koukám, tak asi opět budou tady spampíky, takže na to bacha. Já si rozhodně dám bacha jako Glass, ale zároveň oni by si měli dát bacha, protože teďka jsem si vybral právě onoho Glaze, který by nás v těchto těžkých situacích, právě spampíkovacích, trošku měl podržet. Takže uvidíme. Jestli někdo tu hlavinku vystrčí, já bych byl za to opravdu rád, jelikož stačí jedna rána, dobře mířená rána, a mají to spočítaný. Koukám, že použili smoke, nebo někdo z mýho týmu použil smoke, já ho asi brzo použiju taky, doufám, že ti neublížím, kamaráde. Snad ne. Tak, teď to máme hezky, jo, ona je tam, C4, to není zrovna dobrý, no, v téhle chvíli. Takže budeme si dávat muset, takže přece jenom
tohle bylo dobře udělané. Dobře udělaná C4, protože jo, on už je odpálená, výborně. Víte co, já zkusím štěstí někde jinde. A to zrovna třeba na tomhle placu. Který nám poskytne celkem dobrý výhled. Hlavně na tam ty okna. Akorát bohužel oni teďka uvidí i mě. Což není zrovna dobrý. A já jsem se teďka absolutně nedokázal trefit. Až teď. Až v téhle chvíli, kdy se mi podařilo banditu složit. A dokonce teď už i... To nebyl Jäger. Pozor, to nebyl Jäger, to byl někdo jiný. A já jsem si nestačil všimnout, kdo přesně. No, vystrč tu hlavinku. Já tě totiž vidím, kamaráde, víš? Já tě vidím a velice dobře tě vidím. No, nádhera. Akorát tady už po mně střílí další a... Tak to jsem myslel, že přežiju ten skok. Dobře, dobře. Pád teda z výšky jsem nečekal, že zrovna mě zabije tohleto, ale ono by mě zabil, ono by mě stejně zabila ruková zbraň, takže to je jedno úplně, jestli jsem spadl nebo se nechal zastřelit. V téhle chvíli to nemá moc velkou cenu. Já se budu snažit to opět ten štít dát nějak takhle semka, abych měl se za co schovat, protože za oni určitě polezou odsud, jak je jejich dobrým zvykem. Drony zatím neslyším žádný, protože asi bandita si to tam hezky pohlídal, za což ho chválím teda. Dobrá práce. A reinforcement by se to mělo asi i zde, ale ne veškerá část, protože nemůžeme přece reinforcovat mezi bombami, to opravdu ne. Jenom já tak pro jistotku, bych potřeboval se za něco schovat při střelbě, tak ať mám takhle aspoň nějaký, vidíte, kryt. A tenhle zbytek necháme tak, jak je, hezky neuzavřený, ať to máme průchozí. Jenže já opět nemám žádnou výbušninu, nemám nic, čím bych to mohl prorazit, kromě své vlastní zbraně. Takže to bude opět taky celkem zajímavé. A tady se už snaží Castle, teda Castle Pulse. No uvidíme, jak tohle dopadne nakonec. Akorát nevím, co teďka dělá, jestli tady se snaží trolit, nebo o co mu jde. No to je jedno, já to teďka řešit nebudu, protože potřebuji se soustředit na hru samotnou a na to, jestli semka půjdou nějací jenemáci, že? No, co ti jde, hochu? No, už tady semka někdo jde, že? Takže na to bacha. Já teďka budu se snažit dávat si pozor taky na gláze. Takže je mi jasné, že pokud není mrtvý, nebo pokud si ho nikdo nevzal, tak tady někde bez tak venku kempí a čeká na to, až mi dá jednu jedničku hezky do hlavy, hečutek. Já jdu pomoct asi nejspíš teďka Jägerovi. A celkem dobře jsem mu teďka pomohl, akorát omlouvám se, že jsem tolik nehýloval, přece jenom jsem teďka mluvil a soustředil se a nějak mi to úplně nedošlo, nedocvaklo, že vlastně můžu teďka i v téhle chvíli hýlovat a vyhýlovat někoho, ale nevím, jestli zrovna byl někdo u mé blízkosti, abych to tak mohl učinit, nebo jestli někdo zrovna v té chvíli neměl dostatek HPček, nemůžu teďka posoudit, protože opravdu soustředil jsem se na komentování a na to, jestli nepotkám někde nějakého enemáka. Dámy a pánové, přátelé, tohle je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí, děkuji vám za podporu této série a zase někdy příště, třeba u dalšího dílu ze hry Rainbow Six Siege a eventu Lost Legacy. Dobře, konec vtipkování. Legacy, ahoj.